To tam trošku vypadá jako kosmonaut. První kroky na měsíci. Myslím, že jsme vypadali úplně stejně. Nejhorší je, že už se člověk nemůže vrátit, tak tam jednou vstoupí. Ale jeden z nejzábavnějších mostíků, který jsem zatím šel, tím, že ty lana jsou naprosto pohyblivý. Jo. A ještě jedno je nahoře a jedno takhle z boku. Jo, člověk zjistí, že to pevný lano na těch mostech je docela klíčový. Hlavně v té prostřední části, kam se teď Lukáš dostává. Kde se ten most začne nepříjemně s každým krokem houpat. A člověka napadají věci jako, když spadnu, dostanu se nějak zpátky. A teď už si říká, hele, už jsem skoro v půlce. No, myslím, že podobných videí dneska pořídíme ještě pár. Pěkně.